Tak to vypadal začátek prosincového jednání zastupitelů hlavního města Prahy. Schůze začala v 10 hodin ráno, a to téměř dvouhodinovou diskuzí. V rámci té přišly opoziční strany s několika body, které navrhly zařadit na program. Jeden z nich se týkal například dostavby vnějšího, tedy Pražského okruhu. Já už jsem dala návrhové komisi tyto tisky do zařazení. Říkáme jasně, že u vnějšího okruhu, které má na starosti ředitelství silnic a dálnic, tak hlavní město, aby se urychlil ten proces, začne okamžitě s výkupem pozemků. Ostatně takto jsme se zavázali v memorandum, které je podepsané s ředitelstvím silnic a dálnic, takže není důvod otálet a můžeme začít i hned. Já se chystám tento návrh nepodpořit při hlasování o doplnění do programu, a to proto, protože neprošel standardním procesem, tedy přes výbory zastupitelstva, které slouží jako poradní orgán zastupitelstva. A jinak, co se týče té urychlení výstavby těch okruhů, tak rada na tom pracuje a v zásadě na tom bude pracovat i bez tohoto usnesení zastupitelstva. Pražská koalice tak nakonec návrh opozice nepodpořila. Já jsem z toho smutný, protože tato koalice to postavila svoje působení na tom, že bude jiná než předchozí koalice, že to je koalice změny k lepšímu a že nebude válcovat opozici. Tady bylo vidět, že z šesti návrhů neschválila ani jeden. Jasně to ukazuje, že předvolební sliby a programové prohlášení pana primátora Hřiba, pana Jiřího Pospíšila a pana Čižického vzali za své. Podle náměstka primátora Adama Scheinhera z iniciativy Praha sobě by ale návrh opozice nic neurychlil. Protože všechny ty práce, co jsou v tom návrhu zmíněny, tak už běží. Jo? Běží příprava výkupu pozemků pro stavbu 511 pro zelené pásy, běží projektová příprava ochranných pásem, takže není potřeba, aby vznikaly nějaké nové usnesení. My na tohle máme už memorandum z ředitelství silnic a dálnic a běží vlastně spolupráce na obou dvou těch částích, jak na výkupu tedy přímo na stavbu 511, tak i na ochranná pásma. Investorem Pražského okruhu mezi dálnicemi D1 a D8 je stát. Ten ale zatím stavit nemůže, protože nezískal územní rozhodnutí. Natálie Forsterová, Televize Praha.